Každý měsíc společně zpovídáme osobnosti fotbalové zbrojovky Brno a dnes přijala pozvání zbrojovácká legenda, bývalý záložník a teď je mládežnický trenér zbrojovky Zdeněk Valnoha. Vítej tady, ráda tě vidím. Ahoj. Děkuji za pozvání. Tak mládežnický trenér ve zbrojovce, jak dlouho už vlastně? No, myslím, že to bude tak 4-5 let už, ani si to pořádně nepamatuji. Jaká byla ta cesta k tomu trénování, protože řada třeba profesionálních hráčů se po té kariéře hledá, tak jak to vlastně bylo u tebe? No, u mě to bylo takový rychlý. Já jsem skončil, myslím, že v hraní v Rakousku, vrátil jsem se k nám a hrál jsem tady v jedné vesnici, tam je nabídli trénování dětí. Aha. Moc jsem se do toho nehrnul, ale postupem času mě to tak začalo naplňovat, že jsem se tomu začal věnovat víc a víc a dneska jsem ve zbrojovce. Říkáš, že ses k tomu ze začátku moc nehrnul. Nevěřil sis, nebo proč ne? No, byl to takový skok. Vlastně celou dobu jsem hrál fotbal, najednou mám trénovat. Byli to menší děti, mladší žáci, to myslím, že byli. Takže trošku jsem musel přepnout to chování k těm dětem a tady ten způsob prostě, nejsem si na to zvykl. A byla tam ještě nějaká jiná varianta, že jsi třeba zvažoval nějakou jinou nabídku práce? Ne, v té době ještě ne. V té době prostě to bylo. Mě se zeptali, jestli bych jim pomohl, tak jsem začal jako kdyby pomáhat a postupem času jsem tam začal trénovat. Kde byl ten zlom, že ze začátku vlastně si nebyl jistý a potom teda ses do toho dostal? Už jsem se to zkusil a začal mi to naplňovat. Jo, jo. Byla to ta interakce třeba s těma dětma, to, že opravdu vidíš ty pokroky, nebo co tam bylo? Ano, určitě. U těch malých dětí tam je to strašně vidět, že ty roky, jak postupně se zlepšují, tak to je pro nás trenéry tady těch mládežníků taková zpětná vazba. Fanoušek Jura z Brna poslal otázku, vědí mladí zbrojováci, kdo byl Valnoha, nepromítáte jim třeba zápasy z lužánecké éry, tak vědí tvoji svěřenci, že máš odkopáno přes 160 zápasů v první lize za zbrojovku? Teď už to vědí asi, oni si to dokáží všechno zjistit v dnešní době sociálních sítí a kdybychom něco promítali, to určitě ne, oni se podívají, pak za mnou přijdou, že se na něco dívali, na nějaký góly, sami přijdou. Ale jo, někteří to ví, ale ty mladší asi ještě ne. A co je třeba zajímá, když za tebou přijdou, že se podívali třeba na tohle a na tohle video, tak zajímají je ty emoce s tím spojený nebo nějaká jakoby technická stránka, jak si provedl zrovna tuhle a tuhle akci, co je zajímá? Spíš se někdy diví, že jsem to dokázal. Já s nima ještě dneska hraju na tréninku, takže si takový trošičku pošťuchuju mě a na druhou stranu zase já je. Takže tady tím způsobem spíš. Fanoušek Tom píše, o kom z vašeho týmu dorostu ještě v budoucnu uslyšíme. Tak jaké tam máš nadějné hráče? No já doufám, že uslyšíme o některých. Myslím si, že tady ten ročník 2006 je jeden z těch lepších. Myslím, že jeden, co jsem já znám, je jeden z těch nejlepších. A věřím tomu, že ty předpoklady tam určitě mají a je jich dost. Říkáš, jeden z těch nejlepších, to znamená po té stránce, že opravdu jakoby to mají v sobě, nebo že jsou pracovití, nebo že ten přístup se třeba mění, že už to není ta éra, která bývala třeba dřív, že se víc dbá na to kolem fotbalu? Já si myslím, že to musí být spojený všechno, musí mít talent, musí pracovat, musí ho ten fotbal naplňovat, musí to bavit. Jakmile ten fotbal ho nebaví, nebo dělá to jenom, že tam chodí, prostě ten fotbal musí milovat. Když ho bude milovat, má talent, tak si myslím, že to může dokázat. A takové hráče tam vidíš? Je jich tam víc, tady v tom ročníku jsou fakt vyrovnaní, je jich tam 10-15 takových vyrovnaných kluků, někdo má, každý má něco toho fotbalového v sobě, ale já věřím, že pár, jako neříkám, že všichni, ale mohli by. To je ročník 2.6. 2.6 plus 1 je tam 2.7. Tak teďka jsou, mají tu pubertu. Láme se to, já si myslím, že to bude lámat až v tom starším, jako dorosteneckým věku, ten přechod do mužů. A teď ty kluky vidíte na nich, vidíš na nich, jak je to baví, pořád to baví. Jsou nadšení tady tím trénováním, hraním. Takže tady, ten věk je ještě pro ně podat, ještě jako jak kdyby, ještě jsou to děti, jak my říkáme. Vidíš u nich, že mají třeba fotbalové vzory, tak jak třeba mývala tvoje generace? Určitě jo, mají. Přetrvává určitě. To. Kdo teďka je nejvíc v kurzu? No, ty hráči ani já neznám pořádně, co teďka ty mladí dokazují, takže určitě mají, oni určitě každý má. Fanoušek Tom má ještě jednu otázku. Ptá se, jestli máte v týmu i syny bývalých hráčů zbrojovky a jestli se potatili. No, jsou tam takový, jsou tam dva dokonce. Jsou tam dva a myslím si, že se oba potatili. Každý. Kdo to je? Budeme jmenovat? Tady. No tak je to mladý Dani Polák a je to mladý Dani Švancara. Ano. Takže já si myslím, že se oba dva potatili. A
A jak? Jak v té fotbalové stránce, tak mimo fotbalové stránce. Každý je trošku jako kdyby jinačí, jako Švancí a Polí Mladé jsou jinačí. Dani je, myslím si, že ten se potatil hodně, ten je prostě celý Honza. Jo, pracovitý, důsledný. A Švany, ten je zase trošku jiný, jak Petr, fotbalový, myslím. Je levák. Není tak rychle jak táta, ale je pracovitější jak táta. Petr z Brna se ptá, jak dlouho se znáte s Valdou Horvátem, kdo z vás je hodný a kdo zlý, nebo jestli už to takhle u trenéru nefunguje. S Valdou se známe, Valda hrál za Drnovice, hráli jsme proti sobě několikrát. Valda byl ten, který mě oslovil, jestli chci trénovat do zbrojovky. On byl v té době šéf-trenér. Dneska spolu už, myslím, že začínáme třetí rok u dorostu. On je šéf, on je takový ten přísnější, ne vždy, ale je někdy potřeba zvýšit ten hlas, ale i já se snažím ty kluky nějakým způsobem vychovávat, ale myslím, že to máme nějak srovnaný, on dokáže ten klukům ukázat něco, já jim to dokážu ukázat, takže si myslím, že jsme tak na stejné úrovni, i když on je ten šéf. V tom trénování vidíš se někde za pár let třeba ještě dál a víš? To asi ne, myslím, že v té u vyšší kategorie je potřeba profilicence, což já nemám. A neplánuješ ani? Na svůj věk už si už takové ambice nemám. Myslím, že tady mě to naplňuje, tady mě to baví a ty ambice už takový vysoký nemám. Dominik z Brna se ptá, jestli ještě aktivně hraješ. Od 12 let hraju fotbal, pořád ho mám rád, nedokážu se ještě pořád představit bez fotbalu, ale už to trošičku dostávám se do té fáze, kdy už přemýšlím, jestli ještě to mám zapotřebí, ale ano, hraju ještě krosní přebor tady Hrušovaných u Brna. A tak udržovat se v kondici, to stejně asi jako by ty takový sportovní založený člověk. Snažím se. Takže ten fotbal je asi jako by spojený s příjemného s užitečným, je to tak? Přesně tak. Nebo už jsou tam nějaké zdravotní komplikace, dokážu si představit, že už to bolí. to bolí pořád. Včera jsem zrovna s klukama hrál, tak mě bolí kotník na tréninku, ale zdravotní komplikace. Já hraju fotbal, teď už to hrávám tak, abych se nezranil, abych ráno se probudil, nic mě nebolelo, ale už to nejde, aby mě ráno nic nebolelo. No, teď možná si dáme takové historické okénko, protože samozřejmě přišlo spoustu dotazů na tvoje působení nejen tady ve zbrojovce, ale na celou tu tvou bohatou kariéru. Tak Pepa z Rosic se ptá, jestli si pamatuješ na svůj první ligový gól. Ten si nepamatuju, myslím si, že padl na Bohemce. Ale vyloženě, jak padl, to myslím si, že nějakou přihrávkou a z boku jsem nějak překonal gólmana, ale myslím, že to bylo na Bohemce. Ale... Co se ti vlastně vybaví, když se řekne zbrojovka, těch vzpomínek musí být opravdu stovky tisíce, ale opravdu jakoby takový to, co je to první, co se ti vybaví? Vybaví se mi vždycky Lužánky, že jo? Lužánky, plný Lužánky, to se mi vždycky... Který zápas třeba tam? Taky ta Slávie, je to tam Poháry, je tam Rapid Vídeň, tady ty Sparta, tady ty derby, Drnovice, to vždycky bylo plný, takže tady ty zápasy, kdy byly plný stadiony. Honza z Nového Lískovce píše, nikdy nezapomenu na tvůj gól Kaunasu a to, co se dělo potom. Co se hráči v takové chvíli honí hlavou? Vyhodnocovali jste si to pak nějak s trenérem, co se stalo, že soupeř tak rychle snížil? Tak připomeň nám ten moment. Ten si pamatuji. Vlastně v Kaunasu jsme prohráli 3-1 a domácí zápas jsme rychle vedli, myslím, že já jsem dával na 2-0. Jenže chyba byla to, že jsme se šli radovat na naší střídačku všichni. No, oni soupeř rychle rozehrál a šli v šesti lidech sami na našeho golmana a bylo to 2-1 vrázem, že jo. No ale v té době jsme měli formu všichni, takže jsme ještě vyhráli 6-1 a postoupili jsme dál, takže pak jsme se nad tím nějakým způsobem pozastavili už s tím, že jsme vyhráli, takže už to bylo taky veselější. Zasmáli jsme se tomu, ale už jsme to nikdy neudělali, že jo. Z těch evropských pohárů ještě jaké vlastně soupeře si tady zažil? Rapid Vídeň, je byl tak? Rapid, bez Brovce Rapid, pak byl Espanyol Barcelona. Pak jsme hráli někde tady ty bulharský soupeři a pak samozřejmě v Drnovicích ještě. Samozřejmě slavná éra Drnovici, si vlastně zažil tu poslední jako slavnou éru tady v Brně, potom i v Drnovicích. A tam teda, jestli si správně pamatuju, to byl Mnichov? Mnichov 1860. Mnichov. Jak se tehdy mnichovští hráči tvářili, když přijeli do Drnovic? No to já nevím, jak se tvářili. Asi byli překvapeni, když viděli stadion a kolem toho tam 15 baráků a nikde nic. No, tak asi byli překvapeni. No ale ten dvojzápas jako nedopadl špatně přece.
Doma jsme remizovali 0-0, tam jsme jedna prohráli, i když si myslím, že to bylo vyrovnaný. Mm-hmm. Myslím, že dali gól z nějaké standardní situace, a když ten, za nás ten faul podle mě nebyl. A jednalo jsme prohráli a nepostoupili jsme. No. Zdravím, nepatříme mezi fanoušky zbrojovky, ale hráče Valnohy určitě. Jednou jsem jel kdysi na nějaký výlet na Slovensko a ve vlaku jsem potkal Zdeňka Valnohu, jak jel na zápas, myslím, do Trenčína, když hrál za Rožumberok. Mrzí mě, že jsem si s ním nepopovídal. Zajímá mě, jak vzpomíná zrovna na tohle angažmá. Děkuju a přeju vám i panu Valnohovi hlavně zdravíčko. S pozdravem, Dolejš Jaroslav. To je krásná zpráva. Tak jak vzpomínáš na angažmá na Slovensku? No. Zase to je zase opačně, to je, nebylo moc vydařit angažmá, tam jsem vydržel myslím 3-4 měsíce. Aha. Nepamatuju, že bych tam jel vlakem, možná do Rožumberka, do Trenčína určitě ne, na zápas jsme určitě nejel. A tam jsem moc nepovedl, tam jsem šel myslím v pátým kole jsem tam přestoupil, mhm. A v té době se Rožumberku moc nedařilo, mhm. Takže jsem tam vydržel jenom do zimy a pak jsem vlastně šel pokus dál zase. Ale v té době tam byli docela talentování mladíci, myslím, že Dušan Švento pak hrál ve Slávii, takže ten tam začal hrávat pravidelně, takže nás starší zase poslali o trošku dál. Jakou jsi měl nebo máš přezdívku, nebo jich bylo víc? Otázka od Pepy z Rosic. No, to je dobrá, od Pepy Rosic, protože má přezdívka je Pepa. Aha, a jak vznikla? Ti kluci, co mě znají od mala, od dorostu nebo ještě z vesnice, tak ví, že to je po mým tátovi. Takže někteří do dneška mě neosloví jinak jak Pepo. A slyším, že někdo zavolá Pepo, teď já se otáčím. A Pepa Hron mě nijak neřekne k Pepo a přeje mě k svátku. Tak se přejeme navzájem. Tonda z Brna se ptá, kdo byl nebo je tvůj nejlepší kamarád. No v této době, jako ve fotbalovém prostředí? Může být tak i tak. To ve fotbalovém prostředí, tak říká, jak jsem říkal, Marcel Cupák byl se mnou v té době, Paťa Siegel, a teďka momentálně se stýkáme, takže tam vyložen nějaký kamarád není, chodíme společně na nějaký pivo. Na večeře chodíme trenéři, bývalí hráči, takže tam není, jako kdyby byl nějaký vyložený kamarád. A trvají fotbalová přátelství z tvé zkušenosti? Je to pouto tak silné? Já si myslím, že jo. Když se vydáme častěji, tak si myslím, že jo. Samozřejmě bydlíme tady pospolu, tak se vydáme častěji, jak někteří, když se odstěhují nebo jsou někde vzdálenější, tak já si myslím, že určitě. Co tě v nejbližší době čeká? Na co se těšíš? Jaké máš teďka vyhlídky, třeba nějaký zajímavý soupeř teď pro váš tým? No teď jsme měli hrát sobotu na Spartě, zápas je odložený. Poslední sobotu jsme hráli v Plzni, kde pro nás nedopadlo moc dobře, ale teď poslední 3 zápasy máme, příští týden máme Slávii, pak je ta Sparta odložená, Dukla Praha a Karviná. Poslední tady ty zápasy na podzim, takže si myslím, že to jsou všechno kvalitní týmy. Takže si myslím, že to je zase pro nás takový zrcadlo, jak jsme na tom. Taková prověrka, zajímavý los, tak budu držet pěsti. Děkuju za rozhovor, ať se ti moc daří. Taky děkuju za pozvání.